čím to končí bál, tak si navždy král. Carlos Terminátor Vévola! Attila zamknuté nohy, zatím nestával, teď zkouší krevetu, Carlosův halfguard je pověstný. Zkouší, tam je setup na arm triangle. Tam je setup na arm triangle. Když dostane Carlos druhou nohu na druhou stranu, tak bude velmi blízko ukončení. Tam je neuvěřitelně Carlos právě, Carlos vítězí, Carlos utáhnul Attilu na arm triangle. To je neuvěřitelné, co se to zrovna stalo. Carlos utáhnul Attilu na arm triangle. Oh my god! Holy shit moment! Si dokázal presadiť rýchly takedown, prešiel si do tej svojej pozície a natlačil Attilu na pletivo, dal si setup na arm triangle a dokázal ukončiť Attilu Vega v odvete storočia, stále je šampión. Který ho Nebehom, doniesiem vrecka, lebo spadla som do kanály. To čo môžem robiť, som už 64 ročný.